jednou tou cestičkou dolů, tak tam uvidíte to jediné, co z této poustevny zbylo, a to je basrelief patrně od samotného Brauna. Na něm je vyobrazena stigmatizace svatého Františka. Svatý František tam klečí a přijímá od Krista na kříži těch pět rán. Je tu oznámení, no i tak varuju, kdo není úplně po jaze, tam byl hodně a sotva jsem se vyškrával.